Dobrý den, přátelé, je 5. července 2023 a ještě jenom dneska kratoučký video, protože u nás teda teďka tady úplně nádherně zapršelo. Schválně jsem psal klukům na Moravu, tam mě Jirka odepisoval, že tam spadlo skutečně pár kapek, ale tady opravdu pěkně, pěkně zavlažilo. Kolem té 6. hodiny, tak 3/4 hodinky se do toho pěkně opřelo, což teda bylo opravdu potřeba, tak vám chci tady právě ukázat, jak krásně úplně ty trachyky, jak se prostě úplně napnuly ty listy. Tenhle Trachycharpus wagnerianus prostě, to je úplná nádhera, jako jo. Prostě když je teplo, tak ty trachyky prostě tu vodu milujou, jako jo. Tím, že já tady ty svoje palmy nezalejvám, tak prostě nezalejvám, že je prostě tam, jsem v takovém místě, kde jsem, taky nezalejvám, jako jo, ale jinak jako prostě ty trachycharpusy tu vodu skutečně milujou, jo. A na nich teďka to je opravdu prostě úplně vidět, jak zapršelo, jak se jako úplně napnuli, jako jo. Ten wagnerianus už má prostě, o jeden list už má víc než ten Trachycharpus fortunei. No. Listy úplně zdraví všechny, netknuty jako. Ten se rozepíná, ale to se mu to líbí, jako jo. Juba Chilensis taky, jo, prostě to je, na ní je prostě vidět, jak už prostě ty listy rozepíná. A vždycky takhle po tom dešti, a když se takhle oteplí, no tak prostě to je vidět, že jak úplně mně přijde, že to před očima úplně prostě poposkočí, jako. Jo, to je prostě nádhera úplně, jako jo. Juba Chilensis, každému doporučuji, jak jsme se o tom prostě bavili, ta cena prostě jaká je, jo. Tam se to třeba srovnávalo v těch přibících s tou Butý, Capitatou, ale prostě Juba Chilensis je Juba Chilensis, no prostě, ale hold, ta cena se o to odvíjí prostě, no. Tam to i Mirek prostě popisoval, jak prostě s tou klíčivostí to je, že jo, vlastně typicky se na ní vlastně objeví až po těch 40 letech, jako jo, pomalinkej zrůst, jako jo, takže prostě holta Juba je jaká je prostě, ale jako děčná palma jinak prostě, i na tu mrazuzdolnost prostě. Úplně super, no. Jo, tak to jsem vám jenom chtěl, přátelé, ukázat na kratoučko, že po tom deštíku se nám to tady krásně všechno, jak se říká, zazelenalo. Tak jo, přátelé, přeju vám hezký sváteční večer. Užívejte pohodičku, užívejte volna a zatím se mějte. Takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj! Jo, tady ještě teda vám narychlo, ten někdo mě tam psal taky skrz ten princeps, takže Trachycharpus princeps jako jo, otvírá jako. Není to žádný velký rychlík, ale prostě první, druhý, dva listy jako jo, od toho jara, co se přesadil jako jo. Ale prostě jede jako. Je ta palma, prostě roste, jo. Tady je ten Trachycharpus takil od kolegy z Opavy. Tady jsou ty dva malý od Petra, ten Wagnerianus Xnanus, Vincan. A tady mám z Polska od kolegy Trachycharpus vulgar. Jo, měl by to být tuším nějaký pětiletá rostlinka. Jako. Tak jsem mu dneska taky přesadil do kousek většího, ať se má dobře. No a Washingtonia robusta. Ta se má taky dobře. Chamereos, Humilis, Celifera, Citrus a tak dále, a tak dále. Tak jo, přátelé, ještě jednou zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj. A hezký večer, přátelé. Dejte si kafe. Někde pod tím Trachycharpusem. Čau.